prodloužení jste dostali gol z rohového kopu, zase ta standardní situace. Přijíždíte trošku i únavě klukům? Nevím, jak zase ze standardní situace. Tak už jste v sezóně pár gólů ze standardních situací dostali. Napřed. Můžeme si vzpomenout na nějaký utkání z podzimu, ale teď se ptám, tak můžeme hrát spolu takový kvíz, kdy jste dostali... Ne, dostali 6 gólů a dostáváme góly ze standard. No asi jo, asi jsme... Ale myslím, že v lize, v poháru jste dostali asi 7. Myslíte v... Evropské lize, no. No, asi jo, máte pravdu určitě, takže dostáváme hodně gólů ze standardek a zase jsme ho dostali. A nemusí tam být ta ironie, můžete mi normálně odpovědět, já se jenom ptám jako gól ze standardní situace. Když se takhle zeptáte, tak nezlobte se na mě, to je kdybyste... To je legitimní otázka, já se ptám gól ze standardní situace. Snažím odpovědět, já si myslím, že vzhledem k tomu, co jsme dokázali, tak bohužel někdy ty standardky jsou, těch standardek je v zápase spousta a někdy ten gól ze standardky dostanete, ale... Prostě oni to trefili dobře, dobře to zahráli a goly ze standardek často padají. Někdy možná i víc než ze hry. Díky. Mějte se, na shledanou.